Wyścinych tmawich, tam gdzie ten lota władne. Szelofredi bidi nad linii ciosu z ważnym zamiarem swą. Przytomności chrani Williama Aftona. W wiostinych se skrywa swą moc i hrdosne żene. Szelofredi staj se czasu nezwratnych dziełu. S Williama Aftonem ich světy są spojené z hlubokou šedou. Chrání jej se vším, co by mu mohlo hrozit. Věrně pí nad liní času, všechno pod jeho ochranou spláší. Ten notu a s tím překračuje hranice. S William Aftonem jej síla roste v náručí. Ten nic se bezpečně spolu v nekonečném střetu. Šenofredy míní, aby vše bylo v souladu s jejich plánem světu. Tam, kde temnota vládne, Šelofredi bídí nad liní času s vážným záměrem svou. S William Aftonem jejich světy spojené jsou, strážce času.